večer. Dobrý večer. Tak to je super. Jsou tam věci, které mám rád. Snad se to povede. Na hlavní chod jsme čekali hrozně dlouho. Čekali jsme víc než hodinu. Jednou rukou to jde šíleně. Na to rohou vábovku se těším. Když jsem dala teda druhý sousto, tak jsem poznala, že má pravdu, že je slaná. Aspoň ten krém je dobrý. Slanou vábovku jsem ještě nejedla. Prestreté. Dnes o 17.50 na Jojke.